Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 452. videa z webu Kde to sakra.cz. Dáme si opět 5 náhodných míst po celé České republice. Asi pojedeme dolů, v tomhle případě tady dělají chodníky, koukám. Je to tady docela kopcovité. Obecní úřad Česká... Vůbec netuším. Krásnohorská. Krásná hora. O, to je hodně zajímavá stavba teda. Wow. American Chance Casino. To se teda přiznám, že bych tady jako úplně nečekal, ale možná budem někde u hranic. Tam Česká Kubice. Nevím sice, kde to je, ale mám pocit, že to je u hranic. A výborně, blížíme se k nějaké větší silnici. Folmava 26. Tak výborně, to bychom snad... Možná... Folmava. Jo, Česká Kubice tady. Znamená, že my budeme tady. Jo. Česká Kubice, okres Domažlice, Plzeňský kraj. Takže kraj Lukáše s Májou, které zdravím tímto, ale je pravda, že tohle to je od Plzně už docela daleko, ale třeba mi Lukáš napíše do chatu, že v České Kubici byli a znají to tam. Mimochodem to kasíno nakonec nesklamalo, opravdu to bylo blízko hranic, protože tam... jak to říct diplomaticky, ten kraj a podmínky k tomu vybízí, řekněme. Stopka, výborně. To mám radost, protože to znamená, že jsme na nějaké důležitější cestě. To bude asi ono, tam jsme jenom poskočili trošku. Na prodej Kuncl. Reality Kuncl. Žádná adresa, nic. No, cestička se teda povážlivě zužuje. Ale pořád na ní zůstává asfalt, což je pozitivní. Poříčí. To je jakový obecný název. Ale tamhle vidím nějakou větší silnici. A teda nevím, jestli je větší nebo menší, ale rozhodně je na ní docela provoz. Tady jsem už zahlédl asi třetí auto. Tak dáme přednost. Výborně. Tak. Tohle by úplně s klidem mohla být první třída. I když taková pofidérní, ale dejme tomu, i takové jsem viděl. Ideální první třída by měla být širší. Na pohled aspoň. Ale i kdyby to byla druhá třída, tak pořád by mohla mít nějaké označení. Které jsem teda upřímně zatím neviděl nikde. A, výborně. Domažlice Klatovy, možná. Ale to mi teda připadá strašně daleko. To je, kdyby ty Domažlice byly 7, ale... To číslování těch silnic tady. Jak se to jmenovalo? Poříčí. Hmm.
Zdá se mi. A když půjdu blíž, tak už to... Ale fakt, kdyby to byla 22. Ale ta začíná tady, u Draženova. Tohle není 7 kilometrů do Domažlic. A Domažlice a Klatovy jsou stejným směrem. No. Pojedu dál. Třeba tam bude lepší nějaká cedule. Je tady železnice. To se může do budoucna hodit. Výborně. Jsem se mohl podívat na číslo. No 22. To znamená, že jsme fakt na té 22. Že bychom ještě byli tady na té straně. Tady žádná železnice není, což... Musíme najít místo, kde 22 křižuje železnice. Což je třeba tady. Poříčí, hele. No já se tam asi vrátím. Tak to nebyly Domažlice tamto, co jsem viděl. To mě docela rozhodilo, ale Horní Poříčí, okres Strakonice. Výborně. Tak sice menší komplikace, ale nakonec nic závažného. Potraviny, ovoce, zelenina. Kalnex, no. Tohle bude... trošku větší. Neříkám, že to je okresní město, to rozhodně ne, asi. Velmi pravděpodobně. Pokud to není nějaký vyloženě okraj. Ale třeba bych to mohl znát. Zahrada Dárky. Obec Dubno, Příbram. Takže bychom byli v Dubnu. Já teda obec Dubno neznám. Ale je to zatím jediná nápověda. Se možná zkusím podívat k Příbrami, jestli tam není obec Dubno. Dubenec. Dubno tady nevidím. Tak to nebudu hledat. Zkusíme je dál. Ohrazenice. Ty jsou u Pardubic. Ale... si u Příbrami taky. Obecnice to ne. Pořiště. Ohrazenice, hele. Je bude možná tady. V Jincích. To by docela i odpovídalo. Teď jsme na 118. Tady bude ta odbočka do Ohrazenic. Jedeme přes vodu, která tady není naznačená. My jsme až tady už. Jo, to odpovídá, protože tady je ten plácek. Silnice tady zahybá. A je tady pivovar Malý Janek. Což asi bude sedět. Výborně,
Jince, okres Příbram. Tak. Nakonec to teda nebylo Dubno. To mě asi mělo jenom nějak rozhodit. Nebo třeba tam Dubno je a jenom tam přijeli na návštěvu, protože auta se samozřejmě pohybují, že ano. To neznamená, že když někde uvidíte auto, zálezli. Mám zálezli spojené s povodněmi. Ale nevím, jestli to není třeba jenom schoda jmén, jestli zálezel není víc. Když tady je to docela na kopci, to. Tak to budou asi nějaké jiné zálezly. Já bych teda ani upřímně možná nevěděl, kde zálezly hledat. Ty, které měly povodně. Jestli to byly při těch moravských povodních. To byl rok 90. 8. Lčovice. Budeme křižovat železnici. Docela vysoký číslo, takže třetí třída. Opouštíme Lčovice. No, silnice začíná nebezpečně stoupat. Zase Lčovice. To jsme se jich dlouho nezbavili. Asi jsme je jenom nějak objeli. To nebude asi nic konkrétního, no, to je obecné auto, které může jezdit kdekoliv. To nepřečtu. Teď už asi definitivně opouštíme Lčovice. Hele, hele, hele. Strakonice, Volyně, Vimperk, Čkyně. Takže zase ta oblast, ve které jsme už dneska byli. Už v podstatě už dvakrát, protože jednou jsme byli tady na začátku v České Kubici, pak tady u Klatov. Teď jsme mezi Strakonicemi a Vimperkem. Takže Strakonice, ty jsou tady. Vimperk, ten je tady. Tady je Volyně, jeden, nebo 7 kilometrů spíš. Stejným směrem jako Strakonice. To znamená zálezli Lčovice. A my budeme tady teď na čtyřce. Výborně, zálezli okres Prachatice, Jihočeský kraj. Poměrně málo informací, ale hlavní je, že to máme. No a teď nás to teda vyhodilo opravdu na samém konci, jak se to tady mimochodem jmenuje. Přečteme si něco. Prameny. Kopřivanový hrad. Puh, to vůbec. Kopřivná, pardon. Rozhledy pěkné, ale jmenuje se to tady Prameny. To znamená, až nebezpečně to připomíná hory. Koukám teda, že mapy.cz to projeli opravdu zodpovědně všechno. Tady už je aspoň stopa asfaltu. Předtím to byly jenom vyloženě vyjeté koleje. Tady už se aspoň nějaký ten asfalt objeví. Jedeme z kopce, což je pozitivní. No, asfalt zmizel. Že bychom se napojovali na nějakou... Jo, napojím se na relativně normální silnici. Rejchartice. Prameny Užárové. Rejchartice. Takovýhle název Rejchartice, to bych hledal třeba někde na Šumavě. Kdybychom zase byli někde, řekněme,
Jihočeský kraj Plzeňsko. Abychom si to dneska vybrali všechno s plnou parádou. Tady. Pod Smrkem Nový hrad Hanušovice. Tady je ta Kopřivná. A další už nepřečtu teda. Důležité je, že jedeme z kopce. To bude Kopřivná, co? No jasně. Aha, tak nic. Tak nic. To v tom případě teda bude úplně opačný konec republiky. Protože Šumperk 11 kilometrů. A Hanušovice. Ty jsou tady. Takže my budeme v Kopřivné. Tady jsou Rejchartice. A to dám asi sem. A je to tam? Údajně velké losiny. Nebudu se hádat, protože nevím, kde přesně jsme začínali, jestli to odpovídá nebo ne, ale důležité je, že to máme za sebou a kromě jednoho kola, to bylo všechno s přesností po 10 metrů, z čehož mám vždycky radost. Dvě kola docela blízko u sebe, no a já bych vám chtěl samozřejmě moc poděkovat za to, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. No a jestli chcete, tak se můžete přihlásit k odběru a pak vás systém upozorní na každé nově nahrané video. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.